Příjemné dopoledne i odpoledne mohli strávit občané našeho města na Staroměstském náměstí, a to v sobotu 21. března, tedy první jarní den. Připraveny tu pro ně byly tradiční josefské trhy. Navštívit mohli stánky s občerstvením, ale i s drobnými dárkovými předměty. Pro děti byly připravené pouťové atrakce a hlavně bych ráda upozornila na stánek, který je novinkou na josefských trzích. Je to stánek s velikonoční tématikou, který připravili zaměstnanci Domu dětí a mládeže Bludiště v Chodově.